We are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Ahoj, já jsem Ivesax a vítám vás u hry The Forest, která nedávno dostala nový update a kromě toho, že má i achievementy, tak by měla v tuhle chvíli už mít i úplný konec, takže by se měla dát dohrát. A dneska jsem tu s Nogarem, který tamhle někde běhá před letadlem. Zdravím. A my se koukneme na to, co tu je dneska, na to, co tu je nového. Co přidali a tak vůbec všechno. Takže já se tady napapám. Ty už jsi tady asi papal, co? Ty už tam prohlížíš kufře. Ale já to načinu vyrobovaný. Výborně, takže já si tady takhle seberu pár věcí. Jídla není nikdy dost. No. Já tak už docela dost dlouho trvalo, než jsi připojil, tak za chvilku bude noc. Takže bych co nejradši se zmapoval. A najdeme si nějakou výhodnou pozici. Zmapoval, jo. Tak se jdeme mapovat. No. Nebo máš někde mob? Ne, vlastně, to je důležitý vědět, že jo? No, tak to každopádně. Takže můžeme škrtnout 10% z mapy. Mhm. A tak ono, my jsme pořád v lese, víš co? No máš tu severní část, jo, takže... No já spíš myslím, víš co, The Forest. Jo, takhle. Takže asi úplně budeme pořád v lese, no. Bylo by to divný, kdyby to bylo The Forest bez lesa. Asi tak nějak. No, každopádně. Já tady zkusím... Tak to už jsi tady okradl úplně všechny rušový kufry? Ne, protože jsi všechny vykradl ty už. To je sdílený. Není právě. Jo, takhle, ty jsi napil pozdě, takže... Ha, smašnul. Vidíš, já si tady... odevřu tady svoje. Jsou. Ty se přede mnou schoval. Máš štěstí, ne? Tak tady pozbírám pár věcí, nějaká čokoláda ve vodě. Mňaminka. Peníze. Je to voda jedovatá? Ne, tohle by neměla být. Ale tady ještě nevíc. Látka. Bude, jak se pije. Tyčky, no a tady už máme nějaký hezký napíchnutý hlavičky. Nebo co to je? Jo, to jsou napíchnutý hlavičky, pojď se kouknout. Tady? Už jsem je zbavujal. Ty jsi to rozbil. No, mám látku a tyčky z toho. Já lepku. To se vždycky hodí. To je taky, a já už... A no tak. Nechtěl jsem se tím vybavit. Takže tam máme jámu. Vydeš takže, mi jámu. Takže dobrá rada nespadnout do ní, jo? Jo. Já už jsem si stihl vyrobit spíru. Tak. A jestli vidíš, jak to tady trochu vypadá v tom okolí, tak kde chceš bydlet přesně? No. Máš nějaký plán? Ani zatím ne. A jo, a mám pro tebe špatnou zprávu, jsi černoch. Jo, to vím. Ty jsi mi ji vyplašil, neběhej tam! Ty vocasy. Já ji trefím, neboj, já to dám. Tady. Ha. Dík. Ty jsi to zčořil. Ty jsi to zčořil. Co? Tady máš na zemi, tady pode mnou leží. No, mě utekla kam. Mě se obživila a utekla. Nekecám. Sebereš si tu tyčku, co spod ní hodil?
Jo. Ty jsi to po ní hodil, já ne. Ne. Já tyčky nemám. Já používám svoji vysoce účinnou sekirku. Tak. Jsou tu dvě, řeknu to takhle. No. Nestarej se o ty srnky nebo to. Potřebuje mídlo. Ty jsi teďka nabral hromadu sušenek. Dobrý. Právě se mi napsala poznámka. Mám se naučit chodit texturami a padat do jámy a zase běhat nahoru jako sanka. Tak jde. Ale lovím buglou senu. Tak se nebubní dolů hlavně. Hele, už tady slyším kamarády. No, taky jsme zaspali. Jakože někde hodně blízko u sebe. Jedu k tebe. Ty máš oštěp. Ne, že bych to někde chtěl říct, ale oštěp je lepší než sekírka. Nebej za tou srnkou, ztratíme se. Máš jednu za sebou. Tady u mě. Já ji vidím, ale já chci zabít tamhle tu, to už je skoro mrtvá. Jo, takhle. Mami. Tohle byl takovej mistrovský hod oštěpem. Jo. Tak ukáž, kde máš tu mrtvolku. Tady, pěkně vykuch. A tamhle už vidím kámoše, přímo před náma jeden je. Jeden je za náma i. Proč mám v ruce její hlavu? Já taky. Dobře. Hele, tady jich najednou je. Hele. Nemám sekirku. Blbá hlava. Tak. On ještě žije. Ne, nevím, že. Ten byl mrtvý ještě než jsme sem dorazili. Teď je mrtvý, teď ho můžu totiž sebrat. Tak jo, můžeme založit někde campfire? Nebo kde chceš bydlet? No, já bych to věděl. Že bychom šli... kde jsme? U díry. No, to já mám na který straně. Posledním k letadlu a pak trochu doleva. A tam by to mohlo být hezký. K letadlu a trochu doleva, takže jo, zpátky. Byli jsme na kopci. Trochu u moře, blízko k jámě. Dobře. Se tam dojdem kouknout. Potřebujeme, aby tam bylo hodně stromů v blízkosti, nechtějí se mi tahat moc zdaleka. To já nepoznám. Takže letadlo by mělo být někde tady vlevo. Jo, vpravo. Vlevo. Tady, tam u něj kámo. Říkám vlevo. No dobře. Teď mi to trošku kouslo se. Když půjdem, teďka tady jsem si nevím jak koukám. Tak tam je hezký kopec a tam jsme mohli trochu přežít. Jo, tady je tohle základní lokace, už vím kde jsme. Mám pocit, že většina letadlo přistává právě tady. Ono je to letadlo vždycky na stejném místě. Máš vybraný lokace a tam se může zobrazit, ale tohle je podle mě nejčastější. No takhle jsem to... Čet někde. Jsem ztratil kámoše, když jsem se koupal. Ty jsi koupal s kámošem, jo? Mhm. Mrtvým. Ty levojte. No tak, je takový nehybnej, no, ale tak víš to, je unavený jenom. Tak, buď můžeme přes to moře, tím horám, a nebo tady nahoře. No jde o to, ty chceš stavit klasický baráček, nebo chceš stavit normálně z foundationu? Já bych totiž rád stavil z foundationu a na to je zapotřebí trošku rovnej plácek bych rád. Je takhle. Jako, dá se to postavit i tady asi, ale... A kdybychom šli tamhle, koukám, mezi tím, kde jsme a mezi tou vesnicí, tam je rovno. No problém je, že tam na nás budou strašně moc útočit a tolik prostoru tam zase není. Dobře. V tom případě... Bychom mohli jít dovnitř do zemí. Něco tamhle, jak jsou za tímhle celým zálivem tady. No. Pokud si dobře pamatuju, tak by měla být hezká plošinka.
Hele, vem kámoši na chvíli. A tam se hodil, já tady. Dobrá, beru kámoši, ale jdem přeplavat ten. Au. Tady jsem si chytře ubral půlku zdraví. Chytře, ano. No a kdybychom teda šli přes to. Já jdu do vesnice teď. Já bych šel spíš někam do prostředka mapy. Tak si ji najdi a řekni, kam chceš jít. No a vidím, kde je prostředek mapy, ale nevím, kolik tam lesa. Dobře, tak už chápu, dobrý místo. Já tady po bar, tady by měl být hned, co si pamatuju někde, nebo taky ne. Kolik tam je chatek? Tři? Jo, tři. Jo, proč? Ano, počítám. Co počítáš? Chatky? Koukám, no, má chatky, no. Že na minimapě se mi zobrazuje jich pět, nebo... Tady přidali židle, jo? Jsou mi novinky, ty jo. Můžeš si sednout? Ne, ale můžu jí schodit. Jo. No. Tak kdyby jsme šli zpátky k tomu letadlu? Už zase chceš jít zpátky k letadlu? Když nechceš být tady na tom hrbolatým. Tak můžem být, ale bude se vám blbě stavět barák. Nebo ty chceš postavit jenom takový ten předdělaný, tu předdělanou ne, chajdu. Ne, postavíme nějaký obrovský. Běhej mi tu čtyři opice po pobřeží. Tak k ním nechoď. Více k jednu metrovou nezvládnu teda od sebou. Já přemýšlím. Tam máš něco, co bych mohl chtít já, co? A nechceš mě tam pustit. Co? Ne, já pouze hledám, jak si vyrobím... Jak si vyrobím vylepšenou spíru, přemýšlím. Upgraded spear, proč mi to tady neukáže ten návod? To bude chtít látku... Já vím, my musíme spálit našeho kámoše. Pojď. Tady no, tak se spálit, je za mnou. Je přístupu do tábora, řekněme. No a plus potřebujeme tamhle ty čtyři, co tam běhají po tom pobřeží. A co přesně chceš udělat? Chci si vyrobit upgradeovanou spíru, musím si tady Bčkem. Bčkem, dobrý, tyhle si to odklikáme a já chci tady. Okay, takže ulovíme čtyři nožce. A čtyři nožce. Stačí ti tady ta hlava? Dáme fire pit asi rovnou. Můžeš to doplnit, prosím? Máš to mít. A zapal. Ale prachy tam házíš ty, jasný? Já tam žádný prachy házet nebudu, tam se hází listí. A tam si háze prachy. Listí je užitečný, prachy jsou ti k ničemu. No to není pravda zase. No jako než se dostanu k automatům, tak... Než se dostanu k automatům, ty. Tak jak, kde jsou ty čtyři nožci, co tu pobíhali? Ty utekli. Mají náho na všechny čtyři, jsou rychlejší než mě, no. Ach jo, tak já si vezmu aspoň to, co vypadne z tohohle, z toho zmetka. A ty potřebuješ teda kosti, jo, říkáš? Jo, kosti potřebujem. A kdybys tam skočil sám, a já bych ti pak zvednul, vypadlo bys tam něco? Ne. Dobře. Ale zkusit to můžem, ne? No tak, když ti to napadlo, tak to testni. Tam dáme. Můžeme ugrilovat nějaký jídlo rovnou. A už tam jsou kosti. Neber mi moje kosti. Máme sdílený kosti. Tady není nic sdílenýho. No ne sdílený, jakože každý má svoje, že jo, takhle smyslím. No není právě, ty jsi vybral kosti a já je už tam nemám. Já si říkám, tohle není sdílený, tady není nic sdílenýho, ani ty okay, kusíky nejsou sdílený. Můžeš vyhodit kosti? Můžeš, když je zkombinuješ v íčku s tím táckem, jak tam máš. Je, dáš tácek. Kolik chceš, všechny to. Všechny, no. A, dělej, ber.
Díky. Kač, horka, jak to na tělu zelo. Tak, já jdu jíst. Tak, a mám upgradeovanou spíru. Vidíš, jakou hezkou je. Mám? Prém. Počkej, já zkusíme. Tohle zkusíme, sem. Takhle, takhle, takhle. Ok, a zkus to vzít tohle. Je, ale vydrž, no, jsem. To je. Mělo mi to hodit achievement, že jsem s tebou sdílel jídlo, ale nic mi to nehodilo. Tak ještě jedno. Jasně, ještě jedno. To víš, jo. A jak se zase bere to jídlo? Když ho nechci sníst, ale chci ho jenom sebrat. Nesebereš. To? Myslím aspoň. Aha. Můžeš ho tam dát, ale sebrat ho můžeš jedině, že ho sníš. Dobro. Co jsem si teď vzal? To je jedno. No, asi bych si možná šel vyspat. A to bylo dobrý. Takže to tady uložíme. Tady slyším pár divných zvuků. Já ty zvuky i vidím. Tady. Mám je, pojď mi pomoct. Běžím, běžím. Máš doufám aspoň tu základní spíru, že jo? Mám, taky jdu. Já to sám umírám. Jo, co to vydrží ty mrky? Protože máš slabou zbraň. A ty tam zemřel. Ne, já jsem je postihl pozabíjet. Tak pojď dobře. A na ohýnek s nima. Až na to, že nikoho netáhneš. Já táhnul jsem. Netáhnul. Jsou tam dvě, ale to až teď táhneš. Jo, dobrý, už. A vyrob si už tu spíru. Za chvíli budeš moci s kostma vylepšenou. Já používám sekírku, to je lepší. Není. Je pomalá a nedává malý damage. Ale můžeš s ní sekat dřevo. Ani bys to musel měnit v ruce. To je sice pravda, ale dřevo teď sekat nechceme. Má to 4 naproti tý tvojí 3. No, ale tak se koukni na upgradeovanou spíru. Tak se upgradeu sekírku. Prachy jsem našel, další prachy. Ještě reka tady. Ještě se nemůže nic zafit do ohně. To, jsi udělal malý ohniště? Jasně, já jsem udělal malý ohniště. No tak jdem spát, ať se neprobudíme v poledne. Jako já dneska. Ach jo. Počkej, nejdřív uložit. Kde to je C-čko je uložit. Jednička. Tak já mám uložíno, teď to ulož ty. Já mám uložíno, ty spím. Ne, musíš uložit, mám? Musíš uložit až po mně. Proč? Protože ty jsi zakladatel serveru. Takže já si to můžu uložit, ale když to neuložíš, jakoby to moje uložení, tak je to úplně k ničemu. Dobře, já spám. Já spím. Já taky. V jednom. Já mám nějaký hlad. Pěkně načasovaný. Neber mi to maso, to je moje, jasný. Pokud jsou tam dvě, tak jsou obě dvě moje. Ne, je tam jenom jedno. Dobre. Máš tady ty kosti, tak si je pozbíjaj a udělej si tu upgradeovanou spíru. No a bylo by dobré aspoň najít místo, kde se hodláme jako ubydlet. No, říkám, že půjdeme zpátky k letadlu a pořád rovně. A budeme uprostřed ostrova, tak nějak. Takže bychom měli být od všeho, tak stejně dál. Není uprostřed ostrova náhodou ta díra? Trochu ježnic od té díry. Dobře, tak jdem. A. Jo, budeš je mlátit kostí, jo? Jak se dělá? Jíčko, jo, svázat, kloutama. Kaž. A jo, dobře, má to dobrý damage. Že jo. Tak běžíme.
Já jsem tě ztratil. No, já jsem tak trošku hantil jídlo. Jo, dobře. Už běžím za tebou. Tak se přesně ztrácet a pojď. Já se nestracím, já vím přesně, kde jsem. Jo. Protože tě vidím, víš? Já vidím tebe, ty vidíš. A kdybychom se náhodou ztratili, tak se setkáme na konci lesa, jo? Dobře. Takže, a kam chceš jít od letadla? Jednou tak daleko od té doby, co jsme přespali. No, to stanoviště. Hele, sana. Pojď jí zabít. Trnky. Ne. Já jsem míru milovný. Já taky, ale potřebujeme jídlo. To si nalovíš až tam. Dobře, ty si hanti, já jdu hledat vhodný místo, ok? Ok, ty zajistí domov, já zajistím jídlo. Jo. A ještě tak něče, až přijdeš, tak chceš mít celý hra postavený. No, tak samozřejmě, ne? Řekl jsem zajistí domov. To znamená bezpečný domov. Jo. Zdrojitý palisády. Asi tak. Nějaký pasti kolem. Já jí takhle blbě minu. No, tady není. Cože tam není? Počkej, dej mi chvilku, možná jsem našel úplně mega dobrý místo. Jo. Neutíkej, ty blbáse, no. No, je to hnedka u tábořiště, ale je to fakt pěkný místo. To nevadí, ne, to tábořiště tady. Kámo, tady budem. Tohle je náš nový domov, pojď tam. Tady úplně vidím náš domeček. Mám jí. Aha, já tu budu. Zároveň je tu chatka, dvě. Takže na nás budou častěji tu točit. Ale je to tady pěkný. Jo. Já nemám nic v ruce, tak. Tady poberu ještě nějaký kufary, co jsem našel cestou. Ale tak to není podmínka, že když je tady chatka, tak na nás budou točit, ne? To je jedno. No je, protože tam spawnou, ne, v těch chatkách přece. To nevím. No mě by to dávalo smysl, mám tady chatku nepřítel, no tak asi tam bude ten nepřítel bydlet a... Úplně jo, se mu nevím. Že se spavnou úplně po celý mapě, náhodně. Jo. Prostě kam jdeš, tam jsou. Jako přes den možná, ale tak v noci jako... No nic, já jdu za tebou, ještě tady pozbírám nějaký věci cestou. Hostno to responding, Davide. Že? Ale už to jde. A jednomu z nás na chvíli vypadl internet asi. A teď je to v pohodě? Ty jo, teď už je to v pohodě. Ne, už zase. Jo, jasně. Já nemůžu odejít z toho okna ani? Je to hodně zlý, když odejdu, nebo? No, začne mi asi tak každou vteřinu se měnit den a noc, takže tam jako běhají stíny a tohleto. Aha, ok, no dobře. Můžete mi říct, proč jsem zapálil tu světlici? Banzai! Oni přidali kachny! Tady plavou kachny normálně na vodě! Je to v pohodě? Neseká se dílo? Teď je to v pohodě. Před chvílí se mi to teda kouslo, ale teď je to v pohodě. Dobrý. Já jsem zase zabil kachnu. A je zní něco? To nevím, protože jsem se hned potom potopil pod vodu.
Tak se podívat, pojď podívat na náš nový domeček. No to jsem na to zvědav teda. Já si postavím lepší sekírku. Když už jsme u toho. Jak vyrobím sekiru, lano, jasně, tady. Mám, dobrý. A kde seš? Seš někde na kopci? Jo, budem jít domek na kopci. Mezi korunami stromů. Tam jí nádherný výhled do lesa. Neudělal si tu karavinu, že jsi postavil barák na stromě, že ne? Já ještě nezačal stavět. Prostě tady je kopec. Tak jsem na něj vylez. Už tam běž, skoro jsem. Běž trochu doprava ode mě, jo. 20 metrů. Jo. Kolik je tady 20 metrů? Ty měříš 1,80 m. Takže kdyby si se lahnul na zem, tak asi 10x moje výška. Jo. Hele. Au, teď se mi to kouslo, ale tady jsou stany docela. Našel no. Jsi stany? Ne. Já jsem šel trochu víc vlevo. Tím pohledem. No, řekl jsi, že chci jdu doprava, tak jdu doprava. No tak pojď doprava, no. Ty se mi to teda hnusně kouše, jo? Hele, mám takový problém. Zrovna jsem jako... přerušil asi nějaký uctívací rituál tady. A jsou na tebe naštvaný? No, vypadá to, že asi budou. Jo, už jsou naštvaný. Tak díky ke mně. Grand Forest! Hodí do tohohle. Utíkej, lese. No jo, vlastně. To mě ani nenapadlo. No. Tak. A teďka ke mně. Nekoukej se doprava, jo? To tam nic není. Jo, myslíš to a vesnice, přes kterou právě jdu? Jo, přesně tak. Ta tamhle prostě není, to je optický klam. A tady dobře. Bychom mohli mít chatu, která by jakoby vyčuhovala na tenhle. By to ne. Tady chceš mít chatu, jo? Jo. Ta by jakoby třeba 5 metrů vyčuhovala do vzduchu. Tak to abychom se dali do dokácení. Jo, máš jenom ne, ale mám lepší sekeru než ty. Jo, co jsi to na ní dal? Dřevo, kámen a lano. Jako. Myslím, že je lepší, ne? Měj chvilku, já se jdu najít. Dřevo, je pomalejší, ale dává o hodně větší damage. Jo. Takže na boj to není, ale na kácení to je myslím ideál. Škoda, že jim nemůžeš rozflákat ty jejich domky. Zkouška? Ne, nejde to. Jsem doufal, že by to třeba mohlo změnit. V těch chatkách jsou dva benzíny, tak kdybys chtěl, někdy potom. Dva benzíny? Jo. Můžu po tobě hodit tenisák. Počkej, benzín? Kdy tady je benzín? Tyjo, ten si snad tady... Od té doby se přidali motorovku. Aha, tak to jsem to nehrál asi hodně dlouho. Protože motorovku si taky nepamatuju, že by tady šla vyrobit. Nebo najít, nebo cokoliv s ní. No nic, já jsem tam pokácel jeden strom. Pod tobě hodím tenisa. Chytuješ štěrku, chytuješ štěrku. Tak nic, dobře. No, je zapotřebí ničit tyhle. To nejde to. Ne, to bohužel nejde. Jo. To ani nevěděl. A jde to ještě víc? Ne. Ono to po chvíli zmizí samo. Takže, to no. To najít nějaký dynamit, jo. To nema, už mě to nebaví. Chceš trhat dynamitem fialky, jo, nebo co? Jo. No.
Já bych postavil pro začátek asi nějaký základní takový ten domeček. Jakože třeba tohle Základní. to. Jo, základní domek. Já bych potřeboval ten přístřešek, aby jsme přespávali, než to postavíme. No, přístřešek je na jednu noc. No? Takže... Je podle toho, který myslíš? Já myslím základní domek. Hunting shell. Stavíme. Nevím, co stavíme, já stavím základní domek. Který není na jednu noc a nějakou dobu vydrží, když do toho budou mlátit. Ale dobře. Co tam dvě postele, doufám. Tam nejsou postele, tam spíš na stojáka. Jo. Trošku jako... Ale možná ti to rozmlátím teďka, nech mě. Ne, dobrý, takže ok. Ne, protože to ještě není dostavený, ale kdyby to bylo dostavený, tak to pěkně rozflákáš. Ok, tak si počkej. Víš, že ty stromy můžeš namířit, kam budou padat. No, vím, jo. A tak já to mířím tak, abys to měl co nejblíž, jo? Jo. Počkej, kdybych to postavil? Jo. Ok, mířím jenom. Už máme domeček. A já ještě tady pokácím poslední strom. A těsně vedno. A začal bych to ukončovat. Jo, tohle vystřihnu a začal bych to ukončovat. Dobrá. Takže já tady ještě dokácím stromeček, takhle. No a máme. Takže. Rozkoukali jsme se. Našli jsme si nějaký... Jo, tak tohle bylo pěkně hnusně kousnutý. Našli jsme si nějaké místo, kde budeme přespávat. O, já tady ještě postavím zásobníky rychle. Takže stick holder. Kde ho dáme tady? Stick holder. Pak dáme zásobník na šutery tady. Pojď to stavět, když já to tady budu pokládat. Jo, takhle. Náhodou. Máš tady kácím celé. Zásobník na klády. Jedny saně. Dvoje. No zatím nemám přelovený ani na ty jedny, takže. Je. A nevím, co děláš, ale začíná se mi to pěkně hnusně kousat. Řekněme, že tady dělám mítinu. Já doufám jen, že povoleným způsobem. Jak tě známe. No ještě jsem jedna mě nenašel. A plamen mes tady není. Takže... Bohužel. A trefa! No, ubral ti to? Ne. Tak rád. Ty se fakt nedá mířit. Ale dá. Ale ne natolik, abys mohl zasáhnout mě. Takže já jdu dostavit ještě ty sáně. No a až dostavíme sáně a tyhle ty, tak bych to asi už ukončil, protože už to bude určitě půl hodiny, co tady natáčíme. A kde tady mám, tady by ještě někde měly ležet tyčky. Potřebuji dvě tyčky, Davide, pojď sem. Tady máš, čtyři. Nevím, kde vidíš čtyři, já našel jenom dvě teda. No, vidím další dvě tady. A dobře. No. Teďka jsem se malem zabil sám tím stromem. Šikulka. Kam se štěčky? Ukaž. Tam na ty věci, co tam jsou. Dobře. Tak. Pozbíráme dřevo, kde máš tady jedno, tady druhý. Zkus pozbírat ještě pár tyček. Jo, jdu to, jdu na to. Tak. Já ty jsi postavil ten lok. Já, skoro. Chybí tam dvě tyčky. Jsem na tom. Hotovo jedna. Kouka. O, takhle.
To začíná vypadat na bouřku, tohleto. Já mám pocit, že ta obloha se ani nemění nějakou. Prostě to vypadá, jako bychom byli zavření v nějaký krychli. Jo. Tak, tady ještě dřevo. Je zapotřebí pozbírat všechno dřevo, co jsi pokácel, protože až toto uložíš, tak zmizí potom. To jsi taky mohl říct dřív, to je. Takhle. Je, ty jsi toho pokácel maličko víc, koukám. Říkám, že jsi to mohl říct trochu dřív, než jsem se do toho fakt pustil. No, nevadí, no. Tak já jdu sbírat tyky a uděláme nějaký další držáky na dřevo. No, už stavím tady. A nemáš nějaký jídlo? Spíš ne. A nebo se mi nechce ti hrávat. To dělo to. Nevím, nemám nějakou kost. Ale já už jsem se ne sušenky. Mám asi dvě sušenky, co jsem se teď koukal. Nebo tři, něco takovýho. Já jsem si ty sněkrysky chtěl právě, že nechal, takže na pozdější fáze hry. Je takhle, tak ty se ptáš na maso, to mám 4 kousky. Ale asi dovýho, co? No jasně, no. A oni ještě nemáme. Ne. A potřebujeme na to tyčky. Já tady nějaký tyčky dělám. Doufám, nevím, že... Nevím, ještě bude den, jo, takže... To taky nevím. A tak ono jsou jednoduše přístupní, oni tady mají spoustu těch uctívacích, těchhlecích karavin. Snad jim to nebude vadit, že jsem jim ty... Mám poznatek. Ty houby jsou jedlí. Žlutý houby, jo. Jo. To je zajímavý poznatek docela. A druhým poznatkem je, že je tady hromada velkých stromů, ale malí stromečky na tyky tady nejsou prostě. No proto já ničím ty jejich uctívací ty. Že... To není zrovna moc, no. Když jsem jich tady zničil, já nevím kolik. Kolik můžu mít maximálně styků? 10. Dobré. Tady ještě jsem jeden nechal někde. Dobré. Hopla. Borůvky. Pojď pozbírat to dřevo. A jirovatý borůvky. Ok, jste z toho keřenec. No, tak spíš... já jsem měl teď telefonát, takže začala noc, všiml jsem si. Je dobrý, jakože si měl, že není nic vidět. Jo, ale já něco vidím, víš? Já jsem totiž inteligentní a postavil jsem tady tak trošku ohniště. Já taky jsem ho začal stavět, ale ne, ty si musíš postavit svoje, že jo? No tak ono, když ty tam stavíš, ty tam nestavíš ohniště, to je ten problém. Ty tam stavíš hranici. No, já vím. No, nikdy nevíš, kde se ti hranice hodí. Především, když jsi ve středověku. No dobře, ale asi bych to, tak já bych to řekl asi tak, že se navečeříme a půjdeme spát a tím to ukončíme. Jo, když máš maso, tak klidně. No já mám maso, ty nemáš maso. Jo takhle, já mám řekl, že se, jo, podělíš, to je dobrý. Díky kámo. Pohoda. Děkuji, jsi měl na výběr. Když tak se jistě toho keře nejes, je to jedovatý. Já vím, já bubule nejím. Já babu je rád. Tak no, jo. Teď se teda zruším asi.
Tak jdem. No počkej, jdím si, ale... Tak donesu ještě ty... Ano, já jsem právě teď inteligentně proběhl přes... Ale hezky svítíš. Že jo. Aspoň je vidět. No nic, tak jdem spát. A čekaj na mě. No já jsem neřekl, že jdu spát s tebou. No jako... Musíš spát, no. Jako vážně, jo. Bez mě se nevyspíš. No tak dělej, tak pojď, no. Okay. A? Nezapomeň to uložit. Jak to super mě? No, většinou dveřma. Mě to nejde, jako se. Chci se tam zamknout, co? Ne. Ne, vůbec. Tak pojď. Uložil jsi to? Vydrž? Jo, uloženo. Tak můžeme jít spát. No a to je asi pro dnešek všechno, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, komentář, sdílet tohle video, dát odběr na kanál a všechny další možné tyhle ty věci. Takže zatím, čau. Čau.